Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak změnit vaše uživatelské jméno na Redditu. Uživatelské jméno na Redditu si nemůže změnit jen tak někdo. Reddit to má takto nastavený z nějakých neznámých důvodů. Každopádně, proto abyste si mohli změnit uživatelské jméno, musel být váš účet vytvářený přes Google e-mail a na to, abyste si vaše uživatelské jméno mohli změnit, budete mít pouze 30 dní. Pokud jste registraci vytvářeli normálně, uživatelské jméno jste si vybrali už v procesu registrace a nyní vaše uživatelské jméno z politiky Redditu už nejde měnit. Pokud jste si ovšem účet vytvořili pomocí Gmailu, přejdeme do vašeho webového prohlížeče a otevřeme stránku reddit.com. Na Redditu se přihlásíme k vašemu účtu a pokud jsme úspěšně přihlášení, v pravém horním rohu klikneme na ikonku pro menu. Zobrazí se nám podmenu a zde klikneme na první možnost, což je naše uživatelské jméno. Poté, co jsme na něj klikli, jsme vyzváni k tomu, jestli chceme změnit naše uživatelské jméno, anebo nám toto náhodně vygenerované uživatelské jméno zůstane navždy. Takže pokud ho chceme změnit, klikneme na možnost Change Username. Zvolíme naše nové uživatelské jméno a pokud toto máme, v horní části obrazovky klikneme na tlačítko Next. Jsme dotázáni, jestli si opravdu chceme změnit uživatelské jméno na námi zadané. Jsme upozorněni na to, že toto uživatelské jméno nám zůstane napořád, takže pokud jsme si jistí, klikneme na tlačítko Save Username. A po malé chvilce bylo naše uživatelské jméno změněno. Bohužel Reddit zatím nevydal žádný update, kde by umožnil změnu uživatelského jména i ostatním lidem. Takže jediné řešení pro ty, co se neregistrovali přes Gmail a nestihli lhůtu 30 dnů, je vytvořit si nový účet a zadat v něm nové uživatelské jméno. Toto by bylo pro video vše. Společně jsme si ukázali, jak změnit uživatelské jméno na Redditu, pokud vám to podmínky dovolí. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.